Dnes si tu zareagujeme na nové video od Ogiho, je to teda video 50 hodin důchodcem challenge. No, můžeme se na to vrhnout. Takže jsem tady s Nerodem. Čau. A jdeme teda na to. Nemá asi úplně smysl se dohadovat o tom, jak bude náš svět vypadat za 50 let. Budou reakční kanály stále největším odpadem v Česku? Stane se budoucím prezidentem? Jistý jsou dvě věci. GTA 6 ještě stále nebude releasenutá a země bude nerudnej seschlej dědek. A nebo taky ne. Napadá mě jenom jeden způsob, jak to zjistit. Není nutno, aby bylo Pak je takový ten typický děda. veselo. Helejte se, stáří je hrozně jako zajímavá věc, protože vy tomu vlastně jako neutečete. Nebo při trochu štěstí jako jo, že jo. Mám kamaráda, umřel. Domov pro seniory je za mě vlastně strašně legendární Tohle koncept, není kámo, pěkný protože téma, to ale je jako zase. nikdy nekončící lyžák. Ty tam s těma frajerama můžeš furt jako felit, víš co, to je hrozně dobrý. No a věřte tomu nebo ne, ale objevili jsme jeden domov pro seniory, do kterého nás na jeden celý den pustili. Tak snad neudělali chybu. Tak Dobrý dobrý den, den, vítejte dobrý den. u nás, máme to pro vás připravené, tak pojďte s náma. Já už jsem se tady připravil. Mám tady různý paruky, tady kdyby byla oslava, tak jsem vzal i balonky. Bez ohledu. A máte nějaký třeba přivítací ceremoniál, nějaký třeba rachejtle nebo něco takového? To nemáme. Tak, Pojďte dál. No ale tak to je nádhera tohle. Tak děkujeme. Já už se začínám zabydlovat. Ty jsi říkal, že vlastně potřebuješ to světlo v tom autě, že jo? Tak se potkáme pak. 5 minutes later. Dále! Ale děda! Ahoj dědo. Hele, kam jdeš? Dědo. Pokojíček máš na druhou. Sakra, Forte, začínají s tou fakt bolet počíkám. Čus, stala se taková nemilá To věc. jsme viděli. Je prý, vy všichni celé mi to dalšíma 6 exkluzivního. To mít než jedno velké medu. Díky moc. Rozhodl jsem se, že vás tady provedu já. Pojďme se podívat do mojí kuchyňky. Břez. Krásně teplá voda. Pracovní plocha. Tady prostě hořák, že jo? My se nenacházíme v pokoji. Tohle je regulární byt. Já jsem rok bydlel v bytě, který byl menší než je tohle. Takhle to tady teda současně vypadá, Je, jo? okay. Podívej se, chodba, nádherný, velký Okay, úložný prostor. Sem narveš prostě i ty vnoučata, kdybys chtěl. Ty si můžeš i sám nahazovat a schazovat pojistky. Wow. Já se můžu sprchovat tady. Tady. O můj bože. To je super sráč. Ty jsi super sráč. Tohle je úplně příjemný se zvednout. Zapomněl jsem dodat jednu věc. My nejsme v domově pro seniory jenom proto, aby jsme si udělali room tour. Ne. Mě za pár okamžiků čeká program se seniory. Dále. Mít kostým. Ne. Dobře, to je super, to jsem ráda. Jo, sundat ho asi není úplně špatný nápad. Když chceš, po těžkém dní, bolej tě nohy, sedneš si. No, já si myslím, že to je na trochu jiný věci, než si myslíš. To je nachcení. Debil. Šedý vlas. Jeděný kabely. To musím zavolat Ferimu. Ajeje. Troufám si říct, že tahle postel je alfa omega celého tohohle bytu. Ty vole, tak tohle už jsem pod sebou dlouho necítil. Klínu. Pojďme to normalizovat. Pojďme normalizovat plenky v postelích. Pojďme normalizovat zvýšený sedátka na záchodech. Pojďme normalizovat madla všude, aby jsme se snadno zvedali. Tohle je budoucnost, přátelé. Předvedu. Dobrý. Velmi příjemná matrace. Předvedu. A tohle. Absolutně další necesita, kterou potřebuji mít u sebe doma. Co na to říkáš? Pecka, ty vole. Co děláš potom odpoledne? Jedu za dědou. Já jdu krmit holuby. Pardon, ale tohle je fakt premium service. Ty si prostě lehneš do postele. Když se tak se prostě a ještě někdo přijde a uklidí ti to. Já si myslím, že o tom by mělo být manželství. Počkej. Back to the future, přeměstňovadlo. Kámo, přines čipsy a zapři kompa. Začíná to... K čemu tohle potřebuješ? Počkej, co je tohle? Dědo, kam jedeš? Já jsem najednou na palandě, vidíš to? Ještě jsou tady nějaký tlačítka, jsi ready? Naštěstí nefungují, je tady panáček hlavou dolů, kámo. Absolutně úžasný, jinak musím říct, že vlastně celý pokoj Děláš takovou to, jak tě tam obrátí celýho dolů, vole. Si to budu tak to, vole, řezat. je čistý, máme krásně povlečeno. Pečovatelkám jsem tady z domova nechal překvapení v peřinách, tak doufám, že ho najdou dřív než zítra. Jede Prák a poslouchají tam Ty prostě vole. rádio, nějakou Evropu 2 a společně tady prostě rozhlasově trsaj. Nebo to je prostě ventilace, když si tady chce někdo sníknout takhle jednoho prda. Tady fakt nešetří, je tady hrozně přetopeno. My když jsme plánovali tohle video, kámo, já jsem chtěl být hrozně vtipný, dělat hrozný bordel, ale prostě pak tady na člověka dolehne takový to uši. Fakt jsme na místě, kde to není úplně vhodný. A tak se z toho stalo vlastně to, že si jdeme úplně z vánoční perničky. On je to tak dobře. To je dobrý program, to je lepší program.
No a tím pečením perníčku jsem samozřejmě nemyslel nic jiného, než přípravu lineckého cukroví. Dobrý den, dobrý den, dobrý den, dobrý den. Jak se vlastně máte? Jak se vám daří? Jak se máte? Já se mám výborně. Jsem tady v domově, jsem naprosto spokojená. To zníte, jako kdybyste to měla naučený. Že oni vás to naučili. Tak snad dostanu taky těsto, snad na mě nezapomněli. Jsme vás chytili příčinu normálně. Čím jste se v životě živili? Já jsem dělala projektantku potrubí energetiky, jezdila jsem po stavbách. Byla jsem Správce budov. Budějovicí jsem šila. To, co máte teďka na sobě, to jste si šila sama? To je pletený. Jak jsem odešla, až udělala jsem si uklidovou firmu. Vy jste byl zámečník? A to jste dělal většinu života? To jsem dělala bohemku dole, jak je teďka už ji zbourali. A měla jste nějaký zaměstnání, který jste dělala více let? Já jsem to střídala. A který vás bavilo nejvíc? Mně se nejvíc líbí tady. To byly 90. To bylo super, to jsme neškali. Nejlepší podnikatele vyšli z 90, no podívejte se, já jsem 2-3, no a co já můžu? Nic nemůžu. Já jsem dělala sanitářku ve vojenské nemocnici, byla jsem sanitář. Život prodával. Co jste prodávala? Textil. Tak to vás asi bavilo, když jste se tím živila celý život. Asi to. Tak to je krásný. A na druhé straně byla vedle policajtů kotelna. A ta je taky pozemek. Prací? No, já tam se tak tolik neznám. Já bych chtěl, abyste mi řekli každá jednu radu, kterou byste dala mladému člověku, který vstupuje do dospělého života. Aby šetřili. A co hodně zdravý. Nečekat s dětma až na starý kolena. Mně je 21, už je pozdě? Ne. Ještě dobrý, Do ještě těch dobrý. 30. Že už bych odskočil něco někam založit, aby bylo. Aby všechno vyšlo, co si přejou. Aby měli hezký život. To je moc hezký. Aby každý jednal tak, aby se za sebe neměl nikdy stydět. Aby se z toho nenaučili. Styděla jste se někdy za něco v životě? Nikdy. Správně, já taky ne. Aby byli šťastní, aby se nechytli nějakých těch těch feťáků. Sportovali a Takže sportovat, drogy nebrat. ty nebrat, no my jsme je nebrali. Aby No za vás moc nebyly ani. Jak ogy nebrat? nebyli, to přišlo až Jo. díl. Na co jste v životě nejvíc pyšná? Na děti. Na děti. Kolik máte dětí? 2 dcery. A obě hodný. Syna dceru. Takže předpokládám, že už jste babičkou. Dokonce i prababička. Vy už jste prababičkou. Já mám pravnoučata, když jsem taky pro Boha stará. A jste taky pradědeček? Nebo jenom dědeček? Pradědeček jste. To se nesluší se ptát, ale mě to Ne. nedá. Můžu se zeptat, kolik vám je let. Za pár měsíců je 93. OK, můžeme se o to bavit. Opravdu. Ano. Je to hodně tenký. To je hodně velký věc. A vy máte hezký, ale ten svetřík je to červený. Jo, koukám, že vy i ladíte. Prozraďte mi lék na dlouhověkost. Já vám to řeknu. Povídejte. Je to česnek. No teď už to máte o dost lepší, podívejte se. Ta chůze, turistika, příroda, to je ten lék na dlouhověkost. Takže lék na dlouhověkost je žít aktivní život? Dá se říct? Ano, a nezávidět. Nezávidět. To by vás sežralo. Pocházím z hlubok. No, tam je to krásný, má tam krásný zámek. Já teda už bydlím sám 4 roky, ale nedělám cukroví. Já mám radši tlačenku. Já taky. Koleno. Vepřový koleno, Ano. pane bože, s křenem a s Ano. chlebem, pane bože. Co si myslíte o tomhle výkonu toho paní, lineckého? jak Myslíte si, to že to jde? Jde to krásně. Sklízím úspěch. Jak prožíváte Vánoce tady? Jak Do rodiny k našim bych ani nechtěla, protože naši zem přijedou. navštěvuju vás? Ano, no pořád, až je musím brzdit, aby toho nebylo mnoho. Jasně. A tak teď se mi fakt povedlo, podívejte. Když se to povedlo všechno. Jste hodná, to nemusíte. Vy jste úplně vysmátá, vy jste úplně spokojená, já jsem strašně ano, rád. naprosto spokojená. Kde člověk přijde k takové radosti, že jste veselá kopa. A já jsem ráda na světě. Nemáte v tom čajku něco ještě přimíchanýho, že ne? Nemám, ale naši mi přivezli rum. Jdou na tajňáka, nebo tady můžete? Tady se může pít. Jo. Tady je péče, tady jsou zájmový kroužky, starají se o vás. To mě zajímá, jak na těch chodbě třeba ty borci, kámo, ty staří, jak tam vole, mají tu flašku, vole. Pijou si tam. Mě by zajímalo, jak by se to řešilo, kámo, třeba kdyby tam borec potom někoho napad s flaškou. Váží nás ven, vezmou nás třeba do cukrárny. A děláte třeba někdy party? Ano, ten Takže chodí, kalíte? tak na vozíku. Na vozíku. A tak nějaká otočka, co? To umím. Dneska jste to měli děti, Ano. takže donesou třeba i nějaký výkresy, něco vám namalujou taky? Ano, to taky, to mám taky na památku. No to nastřádám za rok a vždycky jednou za rok to vyhodím.
Já špatně To zrakuje. vidím. Na vás koukám, vypadáte nádherně tedy. Děkuji, jo? taky. A takže já mám asistentku, když se dělají nějaký kvízy. V těch kvízích nejsem poslední. Jako. Takže jako sudoku na rychlost, křižovky, osmisměrka, něco takového. No, děláme ozdoby na stůl, nádherný. Měl jsem nejlepší tedy. Je mi to úplně... Prosím? Vy jste cukrák? Ne, já jsem takový mladý blázen, bych řekl. Klidně bych mohla hned umřít, mám čistý svědomí. To je hrozně hezký, že to říkáte takhle. Já doufám, že ještě nějaký pátek vydržím. Cukroví jsme dodělali, takže jsem úplně všem poděkoval za krásný rozhovory a bylo na čase se na pár chvil proměnit v Ježíška. Tohle vám tady předáváme. Bylo to moc fajn. Moc krát děkujeme Heurece.cz. Taky moc děkujem. Bez Heureky.cz by to samozřejmě nebylo možné. Heureku asi ani není potřeba představovat, ale pokud jste posledních 10 let žili pod šutrem, Heureka je největší nákupní portál a srovnávač cen tady u nás. Já sám ji používám prakticky při skoro každém nákupu od doby, co jsem zjistil, že jsem šopaholik. V historii svého prohlížeče jsem se dozvěděl, že jsem si přes Heureku hledal i plácačky na mouchy. Tady ji mám. Heureku jsme využili i při nákupu dárečků na tohle video. Pracovali jsme sice s budgetem, je strašný vítr a strašná zima, ale i tak se nám podařilo díky recenzím a srovnání cen získat ten nejvhodnější tablet a pár deskovek. A aby toho nebylo málo, každý dostal ještě termosku na čaj. Tak a že si udělal večer grok. Nebo na grok. To máte od Ježíška. Recenze jsou jedna z nejdůležitějších věcí při nakupování online. Třeba u tohohle kuchyňského robota. Recenze si můžu přečíst jak o e-shopu, tak i o samotném produktu, který nakupuju. No a zatímco Štefanova recenze nebyla úplně přínosná, s Bindě koukám ready začít novou kariéru komika. Posíláme klíčenku. Tohle byl domov pro seniory a my jdeme zase dál. A tohle bylo hezký od Togiho, že dal to v domovu důchodců ty hračky nebo hry prostě pro dospělý. Pro dospělý ne, prostě hry stolní. Tak jsme to zvládli, všechno dobře dopadlo, dárky jsme předali, cukroví jsme udělali, styděl jsem se dneska jako blázen, ale ve finále dopadlo to moc dobře. Tohle byl domov pro seniory Bakulus ve Věprnicích a jim moc děkuju za to, že nám tady umožnili natáčet. Kdybyste nevěděli, kam šoupnout dědečka babičku. Tady se budou mít určitě dobře. No a my asi pojedeme člověče za chviličku na vánoční trhy. Už jsem dostal chuť na nějakýho čertíka v lokši. To je lampa nebo protijedoucí auto? Babi, to je cyklista. Vidíš něco přes ty brýle? To je lampa nebo proti jedoucí auto, ne, to je cyklista, babi. Upřímně moc ne. To bych vybral tvůj důchod, ne? Dědo, peníze, dědo. Na trhy jsme dorazili penízema. To bych vybral tvůj důchod, ne? Dědo, peníze. Jak si ty peníze fajbujou. Na trhy jsme dorazili, peníze máme a teď už zbývá jenom jeden úkol. Zůstat Peníze tam nechal. Do prdele. A co děláme? Nedar. Hrozně čumí, kamo. To byl jumpscare celkem. Jak se máte, pane? Dobrý. No jo. Hrozná ostuda. Připomínáš mi babičku Mařenku? Babičku. To už je 20 let po smrti. Hezký den, přijďte za... Taky jsem byl jednou takhle mladý. Pěkná čepice z Tuzexu. Nevím, koukal na Big Up, jak na to To vysvětluje všechno. Bajde. Oh, thank you for joining us as well. Kuros, to máš za Nevím. triko, kámo. Štědrý večer nastal, když jsem včera chlást. Co by to bylo za vánoční trhy bez utrácení? No jo, ale čím budu platit? To jsem ukradl babce z peněženky. Dědo, to už neplatí. Čau? To už neplatí. Kdo? Ty peníze už to. Kdo se ptal, get fucked, ty? Čau? Jestli mi koupíš pendrek. Pendrek! Ať zdravíčko slouží. Pevnej stisk, tak se pozná dobrý voják. Tak jak tam něco pevnýho, ale. Hernajš, na to už jsem starý. Hledáme tě tady už půl hodiny. Čas to je hrozně irrelevantní záležitost. Za to buchty, ty stárnou a schnou, užívej dokud můžeš. Já radši klobásy. Tak pojď se mnou, já ti jednu ukážu. Jo. That's life. That's what all the people say. Dobrý, ne? To by se líbilo Máně, tohle. Je to přesně rok, co jsem u tohle kolotoče unesl loni dítě. Já bych tam hrozně chtěl jít taky na ten kolotoč, ale mám problém, nemám s sebou malý dítě. Holi, kolik ti je? Já nevím. A pustili mě na ten kolotoč. Podmínkou bylo to dítě, tak jsem ho unes, ale... Ahoj, jak se jmenuješ? Kubo, ahoj, já jsem Honza.
On prostě vnes dítě, kámo. Chci se jako děda svést na tom kolotoči. Peníže mám a charisma taky. Kolotoč jezdí. To je dětský kolotoč. Dětský. Takže potřebuji dítě. Jakýkoliv. 3 let. To nebude problém. Jo, creepy To nejde zapnout. Máte víno z Černého rybízu? Fajna srdce na C, vydejte si. Cože? Je to fajna srdce na C, vyrutin, ten alkohol. Pálí. To si opařil jazyk, milost paní. To mě mrzí. Pokud nejde ještě teplou verzi, pojďte. To jsou lidi vždycky takhle pohoštěný. Dobrý! Dobrý. Veselá kopa. Nepopálil jste si jazyk. Popálil. Omlouvám se, bylo to opravdu hodně horký. Jo, chci ještě jedno. Herný, Padal vám to všechno. Život se mi rozpadl už před 30 lety, mladý pane. Ale stojí vám pěkně. Stojí, no to už taky ne. Důchodcovská sleva za 40. To je dobrý. Děkuju. Že to neplatí. Vím, že to neplatí, ale líbí se mi to. A víte, co je vaše? Fakt? Děkuju moc. Děkuju, děvenko, děkuju. S pánem Bohem. Pane Bohe. Kde mám to víno? Vraťte mi to víno. Tady, dědo, tady. Pardon. Takhle velký dárek. Vraťte mi to víno. Takhle velký dárek a největší dáreček seš stejně ty, vnuku můj, že seš tady se mnou, že jsi vzal starýho dědu na trhy, no, že jo, no. Ale ten pupíček to není dobrý. Já už jste do druhý nohy, ne? Ta třetí už neslouží. Já jsem třeba volil Babiše, protože bude líp. Mimochodem, doktor mi už před 10 lety řekl, že nejsem svéprávnej. Bude líp. A Michal David je kde? Před 20 lety. Kdo? Jedu na tohle už neskočím. To je aspoň pořádnej strom. Žádný ty umělý sračky, jaký dneska všude mladý kupujou. Za to umělý silikony ty mě vůbec nevaděj. To je novinka dnešní doby, to je fakt pecka. To já jsem to teďka viděl u té... lepí mi ruka, počural jsem se. Tady ty sračky, ty utej... lepí mi ruka, počural jsem se. Tady Počural jsem se. A prostě do něj utřel. ty sračky, ty trdelníky, to já si pamatuju pořádnej prdelník. Počkej, až tě doženu, ty grázle. Chásko mladá, hajzl jeden, prohnilej, prašivej. That's life. That's life. That's what all the people say. Jo, děkuju. Ty fakt nic nevidíš. Zase jsme ještě nikdy jako Ogi Company nedělali větší ostudu při natáčení venku než dneska. Víš, co by ještě takový klasický děda udělal, kámo? Vstával bys otevírací dobou Kauflandu. Takže my se s váma uvidíme zítra v 6 ráno. Jdu na slev do Kauflandu? Já nevím, co by dělal tak děda ve 4 ráno. Já si by si dělal čaj, ne? Tak si dělám čaj. Vyluštil jsem si sudoku a počkáme, až vstane Péťa. Medbros. Máme už něco po 6. hodině. Slyšel jsem Petra, jak jde na záchod, takže už je vzhůru. Ale on neví, že jsem vzhůru, já až mám na sobě teďka tohle pít. Je skvělý mě mít za spolubydlícího. Já jsem udělal zásadní chybu. Já zapomněl, že Petr každý ráno hodinu sere. Jsem za těma dveřma stál třeba 20 minut kvůli tomuhle záběru. Samozřejmě, že to točí. Dobré ráno. Dáš si čaj? Děda potřebuje být přes 50 před Kauflandem. To bych se jeden posral. Jedem, hop. Jo, ono to startuje. Kámo, ne! Kvůli tomuhle jsem nespal! Moje auto nestartuje, zkusíme Péťovo. Tak jdem na to. Wow! Jedem! Závada na airbagu. Katapultace. Hele, co to je? Dobré ráno. Dobré. To, co jsme natočili, když jsme točili 24 hodin bezdomovcem, jsme si znova teďka potvrdili. Snažíme se dostat do první linie. Jsme to ztratili, ty vole. Důchodci byli zase první. Dědo, ty v tom zbatku zapomněl vůd? Nevadí, i na to mám připravenou strategii. Uvědomuješ si, jak strašně power move tahle chůze je? Pozdrav mě. Dobrý den. Tady neironicky všichni závoděj. Mandarinky právě vybraný, potřebujeme doplnit uličku číslo 4, důchodci se tady o to zase poprali. Já si připadám jako ten člověk, kvůli kterýmu ty supermarkety dělají ty sbírky. Já si připadám tak moc jako nevítaný v tomhle style prostředí. Znáte ten klip? Málem jsme se srazili. To by byl šťouchanec, jako šťouchaný brambory. Zdražili, co?
Fialová drahota. Já to říkám pořád. Že jo? To by se za Andreje nestalo. Já jsem zjistil, že tyhle ranní small talky, takhle po té 7 ráno, jsou strašně skvělý. Mladí, uhni mi z cesty. Jestli mi ještě jednou budeš stát v cestě, tak ti připomenu, co to je blitzkrieg. Krysáč s příchutí po Luce, to za nás nebylo. Rohličky jsou čerství, čekaná je teplá. Je to sice neuvěřitelný, ale dnešní nákupy jsem přežil, bylo to mnohem lepší, než jsem čekal. Nakoupil jsem si, po cestě jsem si udělal několik kámošů, zatím to vypadá na jeden z nejproduktivnějších dní v mém životě. Co teď? Jak co teď? No co budeme dělat dneska? Já nic, já okopu zahrádku, ještě musím něco vyluštit, nohy nahoru. Tak tu budeme stejný program. Ty a děda, vy máte úplně stejný program, ty kriple. Pamatujete si, co jsem říkal o vozovém parku ve stěhovacím videu? Tady po mojí levici se nachází vozový park Ogi Company. Jak můžete vidět, jedno auto lepší než druhý. Moje oktávka furt nejede, tak jsme si řekli OK, tak ji nahodíme Peťovou oktávkou. Já vám převedu druhý vozidlo Ogi Company. Well, jsme cooked. Jestli na tomhle světě existuje něco jako Ogi Company Core, tak je to tohle. Přijel mi vnouček, tak mu uděláme kafíčko. Dobré ráno, vnoučku můj. Dobré ráno. Co? Říkám dobré ráno, dědečku. Kakao? Kakao, prosím. Dobrý kolena, dědo. Dámský oddíl, rarášek mi říkali, 78 provazů za 1 minutu. Děda tady krýmnul, kámo. Proč je to úplně studený? Za bolševika to ještě fungovalo. Nechci chutnat. Co to za kakao? Co to za kakao? Vypadá, kdyby se tam někdo poskal. Jak ho... Máme ten benzodiazepin. Kde jsou moje léky? Potřebuju prášky na hlavu. No tak jdem do lékárny. Řídím. Ajaj. Vy si z toho děláte prdel, ale já přes ty brejle fakt vidím úplný hovno. Se podívej kamerou přes ty brejle. Kámo. Dobrý, můžeš. Rovně jet! To je moje auto, ty debile! Já tě zabiju! Neudělal jsem to já. Jo, ale tak to se dá vohnout zpátky. Tak jedem. Nejsem si pořád jistý, jestli tohle ještě na konci svých videí pořád musím zdůrazňovat, ale tohle video neslouží ani trochu jako posměch našim milovaným seniorům. Já jsem se dědy a babičky ptal a dostal jsem zelenou. Ahoj Honzíku. Ahoj dědečku. Ahoj Honzíku. Ahoj babičko. Kdyby si mě potkal na ulici a věděl by si, že jsem mladý člověk v obleku seniora, staršího člověka, urazilo by tě to, nebo by tě takový pohled jako pobavil? Já jsem pro každou srandu, mě by to neurazilo. Pobavilo, to víš, že jo. Takže jestli na tohle video kouká nějaký nasraný senior, já dělám si srandu. Běžte a pokud můžete, objevněte svoje prarodiče. Dnešní video vás nemělo jenom pobavit, ale taky vám ukázat, jak si vlastně ta naše starší generace žije. Ještě jednou díky Heurece, že nás v tomhle projektu nenechala samotný a pojďme galit, protože žije veledras! No, takže to je asi všechno. Takže pokud se vám tohle video líbilo, dejte like, odběr a mějte se hezky a zdarec.